Ahoj, jmenuji se Petr Vincik a jsem teckář. Ahoj, jmenuji se Daniel Andres a jsem buchtář. V rámci 24. kola první A třídy nás čeká velice zajímavý zápas. Čeká nás derby mezi Lhanicema a Netolicema. Zápas se odehraje v sobotu 27. května od 13.30 v Lhanicích. Přijďte si užít hezké odpoledne a pořádně se zafondit. Nečeká vás žádná bramboračka, ale pravá jeho česká bublanina. Těšíme se na vás, ahoj!